se na tour. Druhá třída z první nevyhodili. Z první nevyhodili, takže už jedu v druhé třídě. Rozkládací stolí. Úplná povole stava. No jo, takže je druhá třída prostě. Ne, v těnu tu. Teďka je objenom 2-3 roky a taky pojedem první třídou. Moc pěkný, ne? Ale ty to má. Tak já se loučím z první třídy a hlad to hradu. Zase pozvu. 12.30 jsem pustí na první třídy a jedu. Hlad to hrad. Tak jo, zdraví tě můj. No tak to vypnem.